Čau, deslidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování z hry Roblox a dnes tady máme opět včeličkovej simulátor. Dnes si ukážeme takový malinkatý glitch, jak zabít kokonat kraba, aby zůstal stát na místě, nehejbal se, nemuseli se tam skákat, uhybat, prostě tam jenom stojíte, klidu si farmíte a o všechno se postarají vaše včeličky. Co k tomu budete ale potřebovat? Potřebujete mít tohleto médiu. Pokud nemáte tohle médiu, tak to nebude fungovat. Je jedno, jaký na ně máte skin, je to úplně jedno, můžete mít obyčejný gingerbread nebo tenhle ten, ale potřebujete mít toho medvídka, protože ten medvídek potřebuje na sebe dostat jakoby jeden předmět a tím pádem dokážeme udělat to, že ten krab neprojde medvídkem, kterým normálně, jak si můžete všimnout, objev se. Kde jsi? Kámo? Alo? Kde je můj média? Tam se poděl můj média. No, nikdo by ukradl mého média. Tady je. Tím normálně takhle projdete. Vidíte, teď s ním můžu úplně bez problémů projít. Ale když na něj dostaneme jinačí texturu, tak ta hra si s tím nedokáže poradit a od toho medvídka se potom zasekne ten krab i my. Takže potřebujete se dostat třeba sem a vzít si tu ochranu. On se za vámi teleportne a teď si můžete všimnout, má to v hlavě. Takhle mu to tam zůstane a můžeme jít pryč. Je hotovo, dostal jakoby takovou čepičku. Tak, on se za námi teleportne. Kde si kámo zase skovaný tady. A jak si můžete všimnout, já s ním neprojdu. A neprojde s ním ani ten krab. A toho my právě využijeme. Že o něj prostě v klidu zastavíme kraba. Takže teďka si doletíme nahoru na horní políčko. A tam vám řeknu další věci, co budeme dál potřebovat. Tak jo lidi, letíme a potřebujeme dopadnout někam semhle zhruba ke Spirit Beerovi, aby jsme si mohli dál říct další krok, co budete potřebovat. On se nám tady objevil, náš média, ahoj kámo, máš to krásně na hlavě. Jinak lidi, pokud jste nový, budu rád, když tady hodíte odběr a zkuste jako vždycky nějakých 500 lajků na včeličky. My potřebujeme dopadnout zhruba tak někam semhle, do toho druhého políčka, aby ten krab to prostě neobešel. Nepřelez to a neobešel to. Optimální je, aby ten medvídek prostě dopad za vámi na zem, nesmí být ve vzduchu, jinak se na to nepovede. Tak, pojď. Objevil se zhruba druhý, třetí políčko, je kouslej, a on ho obešel. Nevadí, uděláme si další pokus, abyste viděli, že prostě to můžete zkoušet, dokud se vám tam pořádně nepovede ho bugnout, abyste to měli v pohodě, protože tomu medvídkovi to na té hlavě zůstává. Ahoj, má to tam pořád a můžeme to zkoušet dál, dokud se vám ho tam nepovede pořádně zastavit. Tak já tam zase letím a jdeme si tam skočit. Tak jo lidi, jdeme na to, jumpujeme a dopadáváme zhruba na nějaký třetí políčko a uvidíme, jestli to ten krab zasekne ho to, docela to pěkně zaseklo. No a teďka si tady můžete dát pumpu, pokud máte stejný úkol jako já, že já tady mám něco na kokonat krabu, políčku získat, tak si to tady takhle v klidu můžu úplně dotěžit. No a máme zhruba nějaký ty 2 hodinky, aby jsme toho kraba zabili. Což nevím, jestli s mýma včeličkama vyjde. Asi optimální by bylo, kdyby jsme měli ještě tu baby lásku nebo něco takového, co nám dává Ownet, jak jste mi vlastně poradili v minulém videu. No ale já to tady sválně nechám puštěný a uvidíme, jak to půjde rychle dolů. Chtěl by to, aby ty včelky mi dávaly, ale ty tokeny co nejblíž sem ke mně, protože já když půjdu tadyhle k tomuhle a budu si to chtít vzít, tak on mi ten krab ubere, bych řekl. Ne, neubral mi, tak tam ještě nefunguje textura, tak to je fajn. No tak tady si to prostě takhle budu v klídku teďka hrát a pak se vám znova přihlásím, až zabiju krabíčka. Tak jo lidi, máme tady poslední 2500, co je ještě důležitý, možná jsem to neřekl, nesmíte opustit to políčko, jinak ten krab se respawne a pojedete úplně od znova, nebo se nesmí vám to odpojit. Jak si můžete všimnout, mě to trvalo nějaký 35, 40 minut zhruba, 40 minut a tady máme odměnu, kterou za to musíme rychle se sbírat. O, paráda, poprvé jsem porazil kokonat kraba, je tady Star Jelly, pěkně, nějaký medvídkové jsou tady, pěkný lútík, docela pěkný lútík, tady si vezmeme nápojíček, betterbelísky, pěkně, a vypadá to, že to je komplet všechno. A z dalšího kokonat kraba máme za jeden den na 6 minut, jestli to dobře vidím správně. Tak já se tady dozbírám, jinak jsem si splnil úplně bez problémů za těch 40 minut ten úkol pro Brown Beera, takže to mám taky hotový.
Pochytal jsem si tady pár světýlek, protože ty taky potřebuju. Potřebuji jich ještě 6, což je docela na pohodu. Takže to si ukážeme o tom v dalším díle. My jsme měli úkol i pro vánočního medvídka, jsem zvědav, co nám za to dá, ale já se jdu podívat sem. Tady jsem ještě nikdy nebyl! Vážně to někdo zabije za 7 sekund toho kraba? Ty kráso. No tak to je hodně hustý. No nic, jednou za 4 hodiny můžeme použít tohleto. Pěkně, co nám to dá? 100% na White Poland na kokonat. Já jsem koukal do badgeů a to bych mohl splnit, to bych mohl využít, to je pěkný dáreček, tak to ještě si využiju. No ale ukaž mi shopík, kolik stojí tyhle ty věci, na to jsem fakt zvědavý. Aj, 10 bilionů, to zase není tolik drahý, ale potřebuje se tam... Ale zase tohle to nevypadá tak moc složitě, kolik toho mám? No ty boty, kde jsou ty kokosy? Já jich mám 7 jenom. Aha, dobře, tak to je docela hodně složitý. OK. A ten baťůžek stojí, no to je ještě větší masakr. Jo, ale dobrý, dostali jsme se poprvý se mnou šapíčku, jsem hrozně moc rád. Já doufám, že vám to bude fungovat. A taky se sem dostanete do tohoto šopíčku. Ale já si myslím, Ownet to asi hodně brzy opraví. Tak uvidíme. Uvidíme, jak to dlouho bude fungovat. Ale je tady dá, tak si ještě zabijem. Ahoj! Tak jdeme ještě nakonec si zabít. Pojďte včeličky. Doufám, že nejste unavený po tom zabíjení kraba. Ale to tady krásně čistý teďka, můžeme si tady dělat, co chceme. Dokonce tady na tom máme ještě boostíček. Takže tu parádně letí. Tak kolikátka je? Level 6 je Windy Bee. Já tam asi od Windy Bee nemám žádný úkol na splnění. Bych řek. Ale to nevadí. No nic, tak jo lidi, já si tady v kludu zabiju Windy Beečko. A já moc děkuju, že jste se dívali. No a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Pojď, hoď mi nějaký dárky. Dělej drec, pojď, co mi hodíš krásnýho, nejještí. O, ty ketíčky jsou tady. Proměňováky, docela hodně tiketů. Kolik mám vlastně tiketů? Nemůžu si koupit už novej ten? Nemůžu si koupit už novej tradík zase? 782, ale za chvilku to bude, takže na pohodu. No nic, ale to už by bylo doopravdy všechno. Tak jo lidi, mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj. Tyjo, 98 milionů to dává pěkně.